Dobrý den. OK. Natáčím, co mi dělá klávesnice. A jedná se o to, že si myslím, že je tady někde ve spodní řadě něco zaseklého. Nebo je tam někde nějaký špatný kontakt, nebo já nevím. Protože jedná se o to, že když chci psát, tak klávesy, teď to udělalo Ctrl+V. Tím pádem to zavřelo okno. Když zmáčknu Ačko, tak se to snaží vybrat veškerý text. Když zmáčknu Včko, tak se to snaží něco vložit. Když zmáčknu Sko, tak to vyvolá nabídku. Jo, ale pozor, teď to zase dělá něco jiného, už nefunguje kontrol. Tak. No, vidíte, takže zmáčknu sem Sko, aby mi to napsalo, nevím, standard, cokoliv. A ono mi to vyvolá nabídku, která je Ctrl S. Což je vlastně ta sama nabídka uložit. Stejně když zmáčknu jenom samotný Očko, tak mi to vyvolá nabídku. Je zvláštní, že předtím to dělalo to, že když jsem mačkal Escape, tak mi to vyhodilo Start, který je Ctrl Escape. Ale samotným Escapem tohle zrušit nemůžu. Tak, zkusím cokoliv. Pčko je tisk, to ani nebudu zkoušet, to mě bude rovno házet do tisku. Ale Escape Ičko, vidíte, posuvník se přeskakuje. Smazání D. F by mělo být Ctrl F, to nic nedělá. A H nebo G, to je, no vidíte, teď mačkám samotný Escape. A vlastně to dělá to, že to vlastně mačká Ctrl Escape. Schválně vezmu FN, to vůbec nereaguje. Diodka zhasne a rozsvítí se. Tak FN lock je dobrý, teď se to rozsvítilo. Takže tahle kombinace funguje. Takže teď, když je tam FN lock, tak by mělo fungovat volume. Že nefunguje. Když FN lock vypnu, tak funguje. Takže OK. Takže když dám FN lock, takže tím pádem bych tam měl mít F4. Tak když zmáčknu F4, tak Alt F4. Alt F4 zafungovalo. Ale prostě za boha na tom nejde psát. Teď to chvíli šlo a zase přestalo. A zase. Mačká to Ctrl Escape místo samotného Escapeu. Je tam vidět ty klávesnice, co mačkám? Ano. OK. Tak teď to pauznem, vlezeme do BIOSu. Tak pokračujeme, jenom rychle, abyste pochopili. Kombinace Shift a Restart zafungovalo, takže se můžu dostat do jakoby nouzového režimu, nebo jak se tomu správně říká. Jdeme do UEFI, jdeme do BIOSu. Tak to asi pauzní zatím. Tak. System Information, diagnostika. Schválně F2. Takže F2. Žádný recommended. Nás zajímají symptom test. A tady, všimněte si, všechno normálně funguje. A já musím zapnout numlock. Prostě tady to normálně funguje. A teď schválně zmáčknu Shift. A i velký klávesnice fungují. Velký klávesy, takže Shift to vezme. To byl levý Shift, pravý Shift. Taky bere. Horní řada. Jasně, bez Shiftu. A levý Shift. Bere všechny klávesy. Ale
teď, když se z toho se všeho dostanu, počkáte, schválně udělám, jestli funguje Ctrl A. Nevím, jestli to tady funguje nebo nefunguje, že Ctrl A, jakože by to vybralo celý text, to asi tady nefunguje, že jo. Ne, tak to asi tady nefunguje takováhle věc. Dobrý. Pokračujeme otazníkem. Custom Interactive. A nás zajímá jenom keyboard test. Možná ani ten drag drop ani potřebovat nebudem. Layout. Čeština. Myslím, že ne, tahle. Tohle je k tomu nejblíž, jakoby k té klávesnici, když v podstatě, jakoby, ono by to mělo být asi, no, ale to je prostě úplně fuk. Jedeme. Tak. Tady tohle se to vzalo. Všimněte si, že nevím proč, jezdím jenom takhle a už mi tady reaguje klávesa Ctrl. Takže tak, Ačko. Vidíte, mačkám samotný Ačko, zároveň to bere Ctrl. Zmáčknu Ctrl a Ačko proklikává zase bez kontrolu, samotný Ačko, proklikává jak Ctrl, tak Ačko. Schválně vypnu FN lock. Jo, tak tady to nejde ani vypnout. Nic. Jo, to sedí, protože to může být na dvou místech. To je tahle klávesa, to je to samý. Tak. Tečka, jasně. Tak, ale teď mačkám Caps Lock. Tabulátor funguje, horní řada funguje, vypnu Navlog. Takže to bere. Tak hlavně nevypnu print screen. Print screen? To nebere. F12 bere. Proto mi to zapínalo start, mačkám samotný Escape a ono to dělá Ctrl Escape. Shift. Takhle mačkám Shift A dohromady. Shift nezareaguje, ale zase mi to hlásí Ctrl. Šipky fungujou, insert. To je home, kde je insert? Jo, on tady není insert, to tady je. Insert na F8, takže když dám FN, jo, FN funguje. Backspace funguje taky. Takže F11, anebo jo, F10, anebo F10, anebo to. No, každopádně Alt, Ctrl, to jakože vezme, ale ono to vezme i bez toho, když máš tu tenhle Ctrl, tak mi to hlásí, že je zase pravý Ctrl. Tak, tlačítko Windows reaguje, ale zároveň mezi tím je to problikne na Ctrl. Tlačítko Alt a A. Zase mě to hodí na to, že mi to problikne občas Ctrl. Takže tím pádem si myslím, že tady je dost krásný příklad toho, jak ta klávesnice nefunguje. Děkujeme. Stop.